James McAvoy. Somálsko není dobrý nápad, Jamesy. Já vím, beru to. A Alicia Vikander. Je to další svět v našem světě. V příběhu o lásce. Nemáte z toho trochu strach? Snažím se na to vůbec nemyslet. A odvaze jít. Nechci umřít. Chci být vedle tebe. Až na dno. V neděli ve 20:15 na Joy Cinema.